tady zase ten nejsvětlejší, což je, ukaž, Light Ivory. Light Ivory? Ano, druhý nejsvětlejší je Light Medium Ivory, to vám ukážem klidně nasypaný v tom. Takhle ve víčku. Ten už by si háješ, co? Druhý tmavší je Medium Ivory. A ten nejtmavší, co má si háje na sobě, je Deep Ivory. A hned ti to otevřem. Tož takhle ukážu. Jak to? Jak se to dosvítí? Čau. A na Markétě zkoušíme další škálu pudrů a tentokrát jsme vynechali ty úplně nejsvětlejší. Takže začínáme Medium Ivory a ten má, počkej, nezavostřím, Medium Ivory a ten má Markéta tady u brýlí. Ten skoro není vidět. Následuje Deep Ivory, ten má Markéta tady dole, ten taky skoro není vidět. To jsou jako oba dva hodně její odstíny. Následuje Light Beige. Jo. Převostří, kámo. Light Beige je tady pod brejlema a Light Medium Beige je až úplně dole. A to je tenhle. Díky, Markéto, že jsi nám udělala výukový materiál.